Vítejte u tohle videa. Dneska se podíváme na to, jak se správně odrážet na skoku. Tohleto video už jsem jednou dělal a dám tady odkaz na to, ať se můžete podívat. Ale říkal jsem si, že udělám znova a líp, protože v tamtom starším videu je tam větší odraz, je to hůř natočený a tak dále. Takže jsem to chtěl udělat znova a líp, protože furt se potkávám s tím, že mají lidi problémy s tím, jak se odrážet a jak skákat skoky. Já jsem tady v Kálnici, jelikož tady je vlastně ideální prostor na to se naučit skákat. Těch skoků tady je plno, je to freeride bike park, takže je to vyloženě založený na skákání, takže si můžete posouvat prostě od nejmenšího až pro velký skoky. A myslím si, že na naučení takového skillu je to úplně super. My se rovnou vrhneme na to a začneme na malý lavici tady za mnou. Na začátek předpokládám, že všichni, co se chcete naučit skákat, už umíte bunny hop, to znamená, že umíte vyskočit ze země na kole, protože to je něco, co k tomu budete potřebovat. A potom je dobrý najít si nějakou menší lavici, jako třeba tady to za mnou. Je to lavice, která má něco mezi půl metrem a metrem a má placatý odraz a na takový překážce to vlastně nejlíp učí. Není to úplně zadarmo, musíte vědět, co s tím kolem udělat, aby vás to nekoplo napředek nebo nazadek, aby se tu lavice doletěly a tak dále. Na začátek je určitě dobrý trénovat to v menší rychlosti a zkoušet si to najíždět a zjišťovat, co ten odraz dělá, jak to kope nebo nekope a podobně. Jelikož se jedná o placatý odraz, tak se dá úplně v pohodě skočit z obou kol, a to tím, že se odrazíte z takového hopu, nepoletíte úplně extra daleko, nemusíte úplně přesně trefit ten odraz a je to takový vlastně bezpečnější. Na druhou stranu, my se chceme naučit skákat i na větších skokách, takže se budeme učit, jak se odráží, když to tak řeknu, z bunny hopu nebo klasického odrazu. Jak můžete vidět tady na zpomaleném záběru, před tím odrazem se přikrčím a vlastně to jakoby pumpnu a udělám bunny hop na hraně toho odrazu. Je to jenom o tom to správně načasovat a natrénovat tak, aby vás to neposílalo kam nechcete. Docela často se potkávám s tím, že se lidi bojí a neví, co to s nima udělá, tak udělají to, že jdou tělem za zadní kolo, ale většinou je to prostě kopne potom dopředu, protože vy potřebujete být spevněný v nohách a opřít se do těch nohou a jak zatáhnout zařídka k sobě, zatlačit nohama do země. Stejně tak, jako když děláte bunny hop. Když potom uděláte to, že na tom odraze necháte propadnout přední kolo a jdete zadkem za sedlo, tak máte těžiště vzadu a ten zadek zůstane moc dlouho v odraze a kopne vás to napředek. Hodně často se s tím setkávám. Člověk musí myslet na to, že chce letět a skočit vysoko a daleko, a ne, že se jenom chce přenést přes ten skok a rychle ho mít za sebou. To si myslím, že je hodně velký důvod, proč to lidi takhle dělají. Snaží se co nejrychleji jít do toho dopadu, proto tam tlačí to kolo, ale ne to tělo. Doporučuji z začátku jezdit pomalejc a víc se fakt snažit to tahat do výšky. Jedna z dalších možností, jak relativně bezpečně zkoušet skákání z nějakých prudších rádiusů a prudších odrazů, pump track. Jednak tam většinou bývají nějaký skoky, boule, malý fanboxy nebo něco takového. A druhá věc je, že si můžete najít výskok nějaký klopenky, třeba na plošinku, a můžete zkoušet se odrážet z klopenky, protože to vám hodně nasimuluje nějaký prudší odraz. Musíte tam vlastně udělat to samé, co nějakým větším odraze, jenom v menší rychlosti. A můžete dopadat normálně na obě kola, na plošinku, neletíte žádnou mezeru a můžete se na to rozjíždět rychlejc a rychlejc, lítat vejš a dál a tak dále. Takže si myslím, že ten pump track vám hodně pomůže v tom zlepšení se nejenom pumpování, ale i v tom skákání. Každopádně, pokud už máte nějakým způsobem zvládlou lavici a umíte se odrážet na lavici a skáčete ji s přehledem, tak je na čase se posunout na něco většího, takže my jdeme teďka na větší skok. Přesunul jsem se tady k tomu většímu odrazu, vybral jsem tenhle dřevěný, protože si myslím, že na něm to bude nejlíp vidět. Tenhle ten odraz má nějaký 1,8 m, kde bych typoval, a je to relativně bezpečný malý skok. U takovýhle odrazu už si musíte dávat pozor na to, aby se fakt správně odrazili. Primárně jde teda o to, že se musí odrazit úplně stejně jako na té lavici, a to znamená přikrčit se před tím odrazem. Stejně tak, jako když chcete vyskočit na zemi, tak se musíte přikrčit a pak teprve jdete nahoru, že jo? Úplně stejně to musíte udělat na tom kole.
akorát tam budete víc tahat za řídítka a tlačit do toho odrazu tím zadním kolem, stejně tak, jako když děláte v bunny hop. Spíš se snažte být vahou ve prostřed toho kola a na konci toho odrazu prostě vyskočit jako pružinka. Zase se můžete podívat na ty slow-mo záběry, které vám asi nejvíc pomůžou, protože tam je přesně vidět, co se děje a jak se to dělá. Dejte si pozor na to, abyste ty nohy v tom odrazu nepovolili moc brzo, protože jak je povolíte moc brzo, všechen ten tlak, který jste vyvinuli nebo vzniknul v té kompresi, vás vlastně kopne do toho zadního kola a poletíte napředek. Jen takový tip je to, že pokud máte už skoky, kde je větší komprese, větší odraz, jako třeba tohle, tak doporučuju trošku nastavit ten tlumič a zpomalit odskok a hlavně si nafoukejte gumy tak, aby se vám to v tom odraze nežvejkalo. Protože jak je tam hodně komprese v tom odraze, tak se vám ta guma žvejkne a ujede vám to, to vás rozhodí a jdete napředek, na zadek, na bok a je to hned. No a vy se teďka můžete podívat na zpomalené záběry všech možných skoků a všech možných velikostí a uvidíte, že vlastně ten odraz je v principu všude stejný, jenom se mění nájezdové rychlosti, ty komprese a ta práce s tím kolem, to znamená, že na menších skokách musíte víc pumpovat. A na větších skokách to není až tolik o tom pumpování, ale spíš o tom správném načasování. Tohle videa je to všechno. Doufám, že vám to nějakým způsobem pomůže a že se v tom skákání zlepšíte, zdokonalíte, naučíte se, objevíte svoje chyby, co já vím. Prostě doufám, že brzo budete skákat taky tenhle ten odraz tady za mnou a věřím, že na to máte, protože je to fakt jenom o tom zkoušet to, trénovat to a posouvat se. A zrovna třeba konkrétně tady v Klikálnici je to úplně ideální, protože těch skoků tady je fakt mraky, různé velikosti, délky, mezery, lavice a tak dále, takže ideální místo na učení. Já doufám, že to bylo srozumitelné. A pokud byste měli nějakou připomínku, tip, dotaz nebo cokoliv, napište to do komentářů, já vám odpovím. A ať se daří, zlepšujete se a ať se díky tomu skoky pro vás stanou jednodušší a zábavnější.